Jmenuji se Tim a mám ty nejlepší rodiče na světě. Dobré ráno. Dnes bereme děti do práce. Vážně? Byli jsme jen my tři. Templetonovi. Život byl skvělý. Až do onoho osudového dne. Time, podívej, koho tu máme. To je tvůj nový malý... Bráška. Zabírá pro sebe celý dům. Podívejte se, nosí oblek. Je jako malý pán. A taky má kufřík. Nepřipadá vám, že je, já nevím, dost divnej? Ty jsi sebou vláčel plyšáka, než tě bylo asi... Tady nejde o plyšáka. Věř mi, jednou ho budeš mít z celého srdce rád. Nikdy. Už jsem udělal s rodiči velký pokrok. Běžný proces, spánkové dluhy, hladovky jsou na pokraji zhroucení. Ale ten kluk asi po mně jde. Zdej se mi minu! Pobjudy! Musím si poradit s tím klukem. Ty mluvíš! Gugugaga. Ne, ty umíš mluvit! Fajn, já mluvím. Zjistíme, jestli ty umíš poslouchat. Přines mi double espresso a zjistí, jestli tu někde mají slušný sushi. K smrti rád bych si dal tuňákovou rolku. Kup si taky něco pro sebe. It's your thing. Co jsi zač? Řekněme, že jsem šéf. Jen počkej, až se to dozví taťka s mámou. Mikrospánek, co jsi říkal?